Takže já vás tady vítám dneska na hodině elektrostatiky a dneska si uděláme nejdřív úplně droboučký experiment, bude hrozně jednoduchý. A potom budeme pokračovat v hodině. Čeho se týká ten experiment je kapacita, vy to samozřejmě určitě nějak jako znáte tu věc, ale jenom jsem chtěl ukázat, že občas ty věci, co tady počítáme, tak nejsou úplně jako nesmyslné. Tak jenom, abyste viděli, že i to má nějaký reálný obraz, to, to, co tady počítáme, tak k tomu je tady připravený skutečně skoro, skoro úsměvný experiment, ale tak dobře. My jsme si říkali, myslím si, že na začátku minulé hodiny nebo možná už na té předešlé, to já už si nespomenu, že když máte takhle dvě dokonale vodivé elektrody, tak jim jde přisoudit nějaká kapacita. A dokonce jsme si tu kapacitu nějak v nějaké aproximaci, když tohle bylo velice blízko a tohle bylo velice rozsáhlé, tak jsme si ji spočítali. A ta kapacita vypadala něco jako permitivita vakua, plocha těch elektrod, lomeno vzdálenost, kde tohle byla ta vzdálenost a tohle to, teda takhle, jak to bylo do dozadu, tak tohle byla ta plocha S, jo? Tak něco takového jsme si tady, tady odvodili. A já bych vám chtěl ukázat, že tahle ta kapacita není jako, jako nějak úplně iluzorní. Jo, že, že to skutečně má nějaké, nějaké konsekvence. A v první řadě, co bych vám chtěl ukázat, je nebo samozřejmě ukázat vám, jak, jak, co, co dělá kapacita, tak asi jediné, co vám lze ukázat, je, že ta kapacita umí na sobě udržet náboj. Jo? To znamená, můžeme to chápat i trošku opačně. My víme, že ta kapacita v sobě dokáže udržet nějakou elektrostatickou energii. Dokonce jsme si byli schopni spočítat, jo? jedna polovina C krát napětí na té kapacitě na druhou. Ale ještě navíc vlastně to taky znamená, že my když tu kapacitu nějak do ní dostaneme tu elektrostatickou energii, tak pokud to bude skutečně ten náš jako svět úplně ideální, tak ona z té kapacity nemá kam taky jít pryč. Jo? Takže ta, ta energie tam prostě zůstane. Pokud s ní nenaložíme nějak jinak. A já vám tady právě chci ukázat, že my teda budeme pálit v teple tu, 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 tu energii, ale jenom, abyste viděli, že tam nějaká energie prostě je. A co to teda znamená, uvidíte tady droboučkou ukázku, kdy já teda vezmu nějaký kapacit, nějaký jako deskový kondenzátor a ten nabiju normálně tím, že na něj přiložím napětí. Co se stane, když na něj přiložím to napětí? No, tak... Nejdřív ten kapacitor můžeme si říct, že on je to samozřejmě celkově neutrální systém a my, když mu dáme, když na ně přiložíme nějaké napětí, tak oni na něm vzniknou nějaké náboje. Samozřejmě ten systém bude pořád elektricky neutrální, to znamená, bude tam nějaké plus Q a minus Q, ale už tam bude nějaké Q a minus Q. Jo? A to, že tam vznikly tyhle dva náboje, za to mohl ten zdroj, který tam Přiložil to napětí, tak, tak tomu říkáme my, ale on ve skutečnosti tam dodal ty náboje. Jo? Ten zdroj toho napětí skutečně tam odčerpal nějaké náboje a udělal to proto, že se snažil vyrovnat potenciály. Jo? To, to je, tomu prostě velelo, protože. My máme tady nějaký zdroj, tak já jsem původně chtěl vzít baterku, ale nesehnal jsem 9 voltovou, tak jsem si musel vzít tady, tady zdroj, takhle jako, není, to, to je úplně jako ne, z nekancelářských potřeb, ale v principu bychom mohli vzít 9 voltovou baterku. A ta 9 voltová baterka, my si k tomu pak něco povíme. K baterii, ale v principu ji můžete chápat tak, že v ní je něja, na ní je nějaký potenciálový rozdíl a ten je tam udržován nějakými chemickými reakcemi. A vy, když ji připojíte k tomu kapacitoru, tak si představte, že například před časem T0, ten kapacitár někdo, někdo zkratoval takhle nějakým drátkem, to znamená vyrovnal na něm potenciál. Takže ta horní deska měla stejný potenciál jako ta, ta spodní deska. Je jedno jaký. Nějaký, konstanta. Ale teď, když já tam přiložím tu baterku, tak ta baterka říká ne, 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 ale ty musíš mít potenciál 9 V a ty musíš mít potenciál 0 třeba, ale každopádně rozdíl těch potenciálů musí být 9 V. A ty elektrody mu řeknou dobře, tak jestli, jestli takhle teda to má být, tak ale potřebují nějaký náboje. Takže baterka načerpá náboje a udělá ten potenciálový rozdíl. Jo? Takový, který ta baterka chce, nebo který chce ta, ta chemická reakce uvnitř té baterky. Jo? Tady budeme mít nějaký zdroj, který to prostě dělá něco podobného. Dobře, a jak to teda, jak to teda si ukážeme? Takže deskový kondenzátor. Jsem udělal takhle úplně triviálně, prostě eurofolie do toho alobal, když to tam k sobě mám dvě elektrody, a důležité je, že jsou separovány. Jo? Ne, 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 nejsou vodivě spojeny, to znamená, nejsou na nich vyrovnané potenciály. Jo? A je, má, tady, má to tady jedinou nevýhodu, my jsme si ještě nepovídali o dielektrikách. Takže vy v principu nemůžete jako teďka asi úplně dobře chápat, co se, proč, nebo co, co, tam znamená to, že je tam taky ten plast. No, to si řekneme v několika dalších hodinách, co, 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 to znamená. A ten plast prozatím můžete v principu ignorovat. Tak a co se taky děje, můžeme si ukázat, že ta kapacita samozřejmě zásadně závisí na té separaci těch elektrod. Jo, my, jsme si, my jsme si říkali, tady máme dokonce ten vztah SQ vzdálenost, takže samozřejmě s tou vzdáleností, když bude malá, tak to samozřejmě velice rychle poroste. Tak, a co teda je jádrem toho experimentu? Já mám teďka připojen zdroj k tomu osciloskopu. Tady v principu uvidíte průběh napětí. Takže když si tady zobrazíme nějaké napětí, tak já to takhle budu schválně jenom k tomu připojovat a odpojovat, abyste viděli, že se k tomu prostě připojuje a odpojuje to napětí. Jo, abyste viděli, jsou to nějaké prostě obdelníkové pulzy, zapnu, vypnu, zapnu, vypnu, zapnu, vypnu. Jo, prostě vidíte ty obdelníkové pulzy. To, co je důležité, abyste na tom také pozorovali, já to zkusím takhle zastavit, ještě, ještě jednou, tady jsem nezmáčkný čudlík, takže bychom to mohli takhle... Tak, takhle si to zastavíme na chvilku. A všimněte si jedné důležité věci, která není nijak jako zvláštní. Ty obdelníkové pulzy jsou relativně ostré. Jo, mají velice strmou náběžnou a velice strmou sestupnou hranu. I když si to, e, i když si to takhle drobně zvětšíme, tak podívejte, ta, ta sestupná hrana je skutečně velice ostrá. Jo? A je to, je to dost pochopitelné, no tak e, v principu by si člověk řekl, že má být nekonečně ostrá. Jo? Když jsem to vypnul, no tak tam musí být nula najednou. jednou. Jo? Takže to nějak souvisí, souhlasí s tím, co bychom si představovali. Ale teď my, my si představujeme, e, co, co, si, co, co si myslíme, že se stane, když to připojíme k tomu kapacitoru. No tak, já připojím ten zdroj a teď mezi tím bude ten kapacitor, tak si představte, že by to bylo, že by to bylo takhle. Já mám takhle ten kapacitor, já ho teď nakreslím tou, tou značkou. A teď si představte, že já k tomu kapacitoru mám takhle připojenou, připojený zdroj, takhle přes nějaký spínáč. Řekněme, že by to byla ta baterie, takhle, a teď ještě tady navíc, takhle mám připojený ten, ten osciloskop. Jo, takhle. A kdyby ten osciloskop byl naprosto dokonalý, tak co bychom viděli? My když sepneme tohleto, ten spínáč, tak tady byl třeba nulový potenciálový rozdíl, protože předtím jsme to, řekněme, zkratovali v čase T0. Teď mi to zapneme. Na ten kapacitor se začnou načerpávat náboje z té, z, toho, z té baterky nebo z toho zdroje. A ty náboje tam ale zůstanou, i když samozřejmě vypnu ten vypínač, protože oni neměli kam jít. Samozřejmě v reálu asi čekáme, že oni tam nezůstanou, jo? protože oni půjdou do toho osciloskopu. Jo? A i kdyby ten osciloskop byl naprosto dokonalý, je, kdybych pro, pro, ty, co už jako trošku s, s, tím mají zkušenosti, tak kdyby měl nekonečnou vstupní impedanci, jakože nemá, tak samozřejmě ty náboje by tam zůstaly do konce smíru. Jo, prostě by tam furt byly. A my bychom teda viděli, co? Že by to... My viděli, že sepneme... Takže jsme ve stavu nula, nic tam není, zapneme vypínáč, no a pak už to bude takhle. No, protože ty to napětí, ten potenciál který tam prostě zůstane. Tak, to se nestane. To se nestane. Já vám ukážu, co se stane. Takže připojíme k tomu ten, ten kapacitor. Tady prostě jedna elektroda, druhá elektroda. Jenom tam k tomu připneme prostě ten zdroj s tím osciloskopem. Tak. A můžeme zkusit, jestli se stane něco, nějaký rozdíl. Pojďme, pojďme se o to pokusit. Tak. Já to teďka zastavím. Tak. A. Teďka nevidíte nic jako extramarkantního, ale přece jenom ten rozdíl si myslím, že je dost patrný. Podívejte se, ta, ta sestupná hrana rozhodně není ostrá. Jo, to je klesající exponenciela. Na první pohled o hodně, o hodně jako méně strmá než v tom prvním případě. Tam i v, tomto, i v tom velkém zoomu to byl, to byl prakticky schod. A co se tady děje, Děje se to, že samozřejmě ten osciloskop nemní dokonalý a má nějakou vstupní impedanci. Jinými slovy, vy to ještě vlastně nemáte úplně vědět, my se k tomu budeme věnovat, ale on má nějaký vstupní odpor. Takže ve skutečnosti on je tady nějaký odpor. Ten odpor je obrovský, ale přesto ta kapacita je zase strašně malá, takže tady je odpor asi 10 megaomů. No ale ten stačí k tomu, že ty náboje, které tady zůstaly, se začnou takhle přes ten odpor uzavírat a pálit v teplo. Jo? Začnou se anihilovat spolu, tady začne protékat proud, to si všechno vysvětlíme, až budeme mít proudové pole. Tady se změní v teplo a odčerpají tu energii z toho kapacitoru. A to, co vy vidíte, je, že ta energie takhle jako ubývá a to napětí tady klesá exponenciálně. Ta energie bude taky klesat exponenciálně. Jo? Taky byste, taky bychom tady se mohli podívat, že když to ještě pustíme znova, takže samozřejmě strašně závisí na té separaci těch elektrod. Jo? Protože podívejte se, já to, já to můžu tadyhle, čkejte, já si to e, tady ještě tak. Takže Teďka tam máme prostě nějakou tu sestupnou hranu, které odpovídá nějaká kapacita. Ale kdyby jsme tu separaci udělali opravdu velikou, jo, to znamená, kdyby jsme tam takhle mezi to tady vložili knížku od Zengvila, takhle, tak uvidíte, podívejte, tak ty hrany, už jsou výrazně strmější. De facto je to, jako kdyby tam ten kapacitor nebyl. Jo? Protože ta separace už je obrovská. Jo? Ta kapacita je nepatrná tohohle systému. A už bychom se mohli taky začít bavit o tom, že oni vlastně nějakou kapacitu má ten vodič vůči jinému vodiči, protože je to taky kov a kov. Takže tohle je strašně malá kapacita. Naopak, já bych to mohl zlepšit, že naopak bych tu knížku od použil, použil, jinak. Použil bych ji tak, abych tu separaci zmenšil na nejmenší možnou úroveň, že prostě ji tam takhle položím. A ty desky dám alespoň strašně blízko k sobě, až na tloušťku té eurofolie. A v takovémhle případě bychom měli vidět, že ta sestupná hrana, podívejte, ta se, ta se výrazně prodloužila. Jo? Doufám, že je to, doufám, že je to vidět, když to takhle necháme. Podívejte, to ani není potřeba, abych, to, to, abych dělal nějaké, nějaké, jako nějaký zoom. To je prostě naprosto krásně hladká už exponenciela, která se vybíjí. Jo? A bylo to tím, že teďka samozřejmě, jak jsem na to položil tu knížku, no tak teďka už skutečně ta separace je velice, velice malinká. Jo, de facto daná jenom nějakou hrubostí toho, eh, toho alobalu a tou eurofolí. V principu, kdybychom věděli, jak je tlustá ta, ta eurofolie, tak bychom si zhruba mohli tu kapacitu odhadnout. Jo, teď to dělat nebudeme, protože my bychom ještě museli vědět, že tady nemá být permitivita vakua, Tam má být permitivita, která náleží nějak té eurofolii. Jo? A to ještě dialektrika jsme neměli spolu, takže to, k tomu se dostaneme až časem, ale jenom bych chtěl, abyste viděli, že v principu to není, není nějak složité. Jo? Tady v OCT bychom dostali relativně slušný odhad té, té, té kapacity. Jo? A já, já bych to mohl třeba změřit dokonce tak, že když bych si změřil, jak dlouho trvá ten, nebo jak, jak strmý je ten exponenciální pokles, tak já vím, že ta časová konstanta, to je zase něco, co možná znáte jako z jiných kurzů, ale zase dostaneme se k tomu i spolu, tak ona ta časová konstanta je daná tím odporem a tím, tou kapacitou. Jo? Takže RC je vlastně jedna lomeno časová konstanta. Takže my bychom z toho, že tady ten výrobce toho osciloskopu nám napsal, že to má 10 megaohmů ten odpor, tak my z poklesu té exponenciály bychom mohli třeba taky měřením takhle zjistit tu kapacitu. Jo? A mohli bychom si ji porovnat třeba s tím, co, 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 co pak spočítáme z nějakého jednoduchého vztahu. Jo? Takže to jenom, to jenom asi víc, víc vám k tomu ukazovat nebudu moc. Samozřejmě Tohle to je kapacitor, který asi jako se spíš moc nepoužívá. Běžně potkáte kapacitory, které jsou jiných typů pro hodně nízkofrekvenční aplikace, to budou elektrolytické kapacitory, musel bych vám složitě vysvětlovat, jak tam funguje ten elektrolyt a nebudeme se do toho pouštět, určitě vám to vysvětlí v jiných předmětech nebo pro vysokofrekvenční aplikace, kde je potřeba rychle měnit to pole, tak ty elektrolyty jsou špatné, protože jsou pomalé, tak se ve skutečnosti používají takovéhle jako deskové kapacitory, ale mezi těmi elektrodami je dielektrikum, které má obrovskou dielektrickou konstantu. Jo, takže tu kapacitu strašně navýšíte potom. De facto je to jenom, a to se k tomu se dostaneme, že tuhle konstantu vynásobíte nějakým číslem. Jo, a tím si lineárně zvednete tu, tu kapacitu. A samozřejmě, pak je ideál, pak, pokud byste chtěli dělat velké kapacity, tak, jed, tak jedna, z, jedna z možností je dělat velice malé separace mezi těmi vrstvami. Druhá věc je, dělejte velké plochy. Jak udělat velkou plochu, prostě to zatočíte do ruličky, jo, a ta plocha se furt jenom nabaluje. Jo? Takže ta, ta, to je jenom pro nás velice velice eh, jednoduchý teda experiment. Tak a tím bychom mohli s experimentem skončit. Já se, tady, já se tady, pokusím přepnout na naší standardní hodinu. Budeme doufat, že se to, že se to nějak podaří. Tady to nějak trošku posune. Tak, a zkusíme, jestli třeba něco uvidíme. A vypadá to, že jo. Tak, perfektní. A e, já bych dneska s váma chtěl pokračovat v tom, co jsme minule nakousli. A to, bylo, to je vlastně ta nejdůležitější, podle mě, část elektrostatiky. A to je Laplasová rovnice. E, nejdůležitější je podle mě proto, že je to model, který vám dává prakticky neomezené možnosti, jak řešit věci z elektrostatiky. A nakonec, jako inženýři, budete samozřejmě čelit dvěma problémům. Tak jednak budete muset to, ten problém nějak fyzikálně pochopit, co se v něm děje nakonec ale jako inženýři taky musíte dávat nějaká čísla. A bez nich prostě nejste inženýři. Jo, Takže, a ta čísla musí být přesná. Takže e, tam si myslím, že e, jak si nelze opominout to, že musíme mít nějaké dobré výpočetní metody, jak prostě ty reálné problémy řešit. A chtěl bych nějak, abyste si pochopili nebo abyste si mysleli na konci tohohle kurzu, že v rámci elektrostatiky prostě těžko lze polazit, porazit lapasovou rovnici. Jo, gausovou větou nebo prostě kulombovým zákonem. To si podle mě není úplně možné. Tak, a než, než vám ukážu nějaké jako velice sofistikované metody řešení téhle rovnice, tak možná bychom si mohli nejdřív trošku eh, popovídat o tom, jak ta rovnice, nebo jaké má vlastnosti ta rovnice. My už jsme tady minulé si ukazovali pár drobností. Jedna teda nebyla drobnost a to byla věta o jednoznačnosti, jestli si vzpomínáte. To je velice mocná věc a budeme ji používat. Ale už jsme nakousli i nějaký příklad. Ten první příklad, který jsme nakousli, byly tamhle ty dvě desky a mezi nima jsme vyřešili Laplasovou rovnici. Já bych možná dneska začal tím, že zkusíme tu Laplasovou rovnici použít na mé, méně kanonický, ovšem taky velice jednoduchý příklad. A to je koaxiální kapacit, nebo kapacita koaxiálního vedení. Jo, to, to už máme vyřešenou, my, myslím si, že dvěma způsoby. Takže pojďme to zkusit podle mě tím nejjednodušším způsobem. A to je pomocí Laplasovy rovnice. Takže jaký je náš úkol? Máme dvě koaxiální elektrody, jsou z dokonalého vodiče, jo, takže tady jde takhle vodič, tady takhle řekněme, že je taky takhle vodič. Tady, ten, tady to jsme, nějak myslím, značili jako dvě A, tady, tady ten poloměr bude B a teď bychom měli vyřešit kapacitu. Tak my ji známe samozřejmě, ale pojďme teda zkusit nejdřív ze všeho vyřešit první problém kapacity. My jsme si říkali, tadyhle, když, když, bychom se, když bychom se podívali na předchozí slajdy, podívejte, tadyhle, máme tu definici. Q je C krát U, a já jsem vám říkal, když používáte Gaussovu větu, dejte tam Q, když budete používat potenciál, dejte tam U. A vždycky to druhé dopočítejte. Jo? Takže my teďka používáme potenciál, takže tam umístíme nějaký, nějaký rozdíl napětí. Takže řekneme, nechť tady na tom bodiči, takhle, já nevím, jak to teďka, aby jsme se z těch ukazatelů nezbáznili, nech tady je fi, no ne tady, tam. Fi a teďka, ta, jak já to napíšu takhle. Nechť fi ro se rovná u pro ro menší než a. Jo, prostě na celé téhle té elektrodě je Fí se rovná u, protože už rovnou nad tím přemýšlíme, je to dokonale vodivá elektroda, to znamená, musí být ekvipotenciální. Co ta venkovní elektroda? Tak tam dám prostě třeba nulu. Jo, Ať mám, ať, ať mám snažší život. Takže tady na tu elektrodu připneme F ro se rovná nula, a je to pro ro větší než B, a třeba menší než já nevím, B plus nějaké delta. A ta delta není vůbec zajímavá. prostě na té venkovní elektrodě. Tak. A teďka už bychom zase měli už začít přemýšlet nad tím, co jsem říkal minule o Laplasově rovnici a měli bychom nějak už chápat, že tohle to by mělo být dostatečné pro to, abychom ji jednoznačně vyřešili. A zopakujme si možná to, co jsem minule říkal. Věta o jednoznačnosti říká, pokud znám potenciál na libovolné uzavřené ploše a myslím tím, že znám jeho hodnotu a já znám jeho hodnotu, je to U, to mohlo být třeba 6 V a 0, tak potom ten potenciál je jednoznačně určen kdekoliv uvnitř této plochy. Jo? Jak, vypadala ta moje, jak vypadala ta moje plocha, to byla tato plocha, Prosím, toto je jedna plocha, která je hranicí pro tenhle objem. Jo? Tak. A já na, této, já na této ploše znám hodnotu potenciálu, to znamená, existuje jenom jedno jediné řešení té úlohy. No a já, si ho, já ho můžu zkusit napsat, takže máme vyřešit takovouhle rovnici nejprve, tak to by bylo dobré, aby jsme si napsali ten, ten Laplace, Teďka už bychom možná nechtěli tohleto řešit v kartéské souřadné soustavě. To by nebyl úplně dobrý nápad. To nás ale nezastaví, protože my máme tady naše matematické identity. Podíváme se, jak vypadá Laplaceův operátor v cylindrické souřadné soustavě. A to nám bohatě stačí. Jo? Takže tamhle vidím něco relativně nepěkného, ale D podle DZ bude určitě nula. Takhle je ta úloha nekonečně dlouhá a translačně invariantní. Proč by to záviselo na Z? D podle D F, no je to celé rotačně invariantní, tak proč by to záviselo na phi? Takže to závisí jenom na ro. už jsem to tady hodně sugestivně napsal, tak v tu chvíli použiju jenom tu první část. Takže tahle ta rovnice je zcela ekvivalentní tomu napsat 1 lomeno ro D podle D, Ro, Ro, D, Fi podle D, Ro se rovná nule. Jo? Takže to, ten hořejšek a ten spodek je naprosto ekvivalentní. No a teď vlastně tohle je jednoduché, to se dá vyřešit samozřejmě přímou integrací. Jo? Takže tohodle Ro se zbavím, to tam nehraje roli, pokud to, ty můžu vynásobit celou tu rovnici, pokud ro nebylo nula a nebylo. Jo, prostě ro je někde tady. Tu, to je možná důležité tady říct. Tu rovnici, prosím, řeším jenom tady v tom prostoru, neřeším ji jako uvnitř té elektrody. Tam není co řešit, tam je konstantní potenciál. Takže tohle to mě nezajímá a můžu teda psát krok 2, to znamená ro D Fí podle D Rho musí nutně být nějaká konstanta. Jo? To jsem jenom tohle zahodil a celou tu rovnici integroval podle ro. Takže ten vnitřek musí být evidentně konstanta. Dobře? To ale znamená, že když to celé vydělím ro, tak musí platit tohle. No a to už je, asi mám téměř řešení, takže fi musí být c krát logaritmus ro plus nějaké d. A teď já vím, že pro libovolné dvě konstanty c a d, tohle je určitě řešení Laplaceovy rovnice. A to mi zatím stačí, takže já teďka říkám, já jsem tady ve vnitř v tom prostoru zařídil, že můj potenciál splňuje Laplaceovu rovnici. Ovšem nabývá nějakých dvou konstant, které nevím, kolik jsou, No ale to je v pořádku, já taky mám dvě okrajové podmínky, které mi jednoznačně řeknou. Jo? Takže tady se nám krásně ukazuje ta věta o jednoznačnosti, že to ty dvě stačí. Takže pojďme to, eh, pojďme to takhle udělat. Takže my říkáme, eh, φ v ro se rovná B se rovná 0 a Fi v ro se rovná A se rovná U. Pojďme si napsat ty rovnice. Takže tady z toho vyplývá, vyplývá takováhle věc: C logaritmus b plus d se rovná 0, a z tohohle vyplývá, že C logaritmus a plus d se rovná u. Takže můžeme třeba říct, že d je Minus c logaritmus b. Takže můžeme tady to si přepsat. Takže co tady bude? Tady bude c logaritmus a minus c logaritmus b. Takže, takže platí, že c krát logaritmus a tady bude a, a lomeno b plus d pardon, pardon, D už tady není, se rovná U. No a to je celé. Takže C je U lomeno logaritmus A lomeno B. Teď prosím, tohle C není ta kapacita. Jo, to je prostě nějaká ad hoc konstanta tady. To jsem možná neudělal úplně dobře, měl jsem to označit AB nebo něco takového. Jo, je dobře, tak musíme žít tady, já to radši teda, aby jsme se tady, to, tak je to nějaké C s čárkou, no? To jsem sice jako moc nevylepšil, ale tak aspoň je to jednoznačné. Tak, čili celkové řešení máme následující. Fi se bude rovnat čemu? Tady jsme říkali, že to bude to c to je teda u lomeno logaritmus a lomeno b a teďka tady máme krát tady ten logaritmus a tady bude tedy říkám to dobře tady bude ro tady bude c tady bude ro lomeno B, jestli to říkám dobře. Doufám, prosím, kontrolujte mě. Jo? Takže C -čko máme, takže tohle je C krát logaritmus ro a to D -čko jsme říkali, že je minus C, to je ta samá konstanta, krát logaritmus B, to jsem dal dolů, snad, já nevím, snad to funguje. Když tak, když tak, když tak mi řekněte, že by to bylo někde špatně. Pojďme to radši ozkusit Říkali jsme, že v ro se rovná a, to musí být u. Tak to je dobrý. To se takhle poškrtá. A v ro se rovná b, to vyjde nula. Tak to vypadá, že funguje. Jo? Takže tohle to je teda řešení. A když bychom chtěli zjistit kapacitu, takže teďka máme potenciál, když bychom chtěli zjistit kapacitu, tak máme několik možností, ale vlastně my už můžeme zůstat jenom v tom potenciálu. Podívejte, my jsme si říkali tady takovéhle zajímavé okrajové podmínky, a teď, jsme si, teď, teď můžeme si říct, já musím najít tady ten náboj. Jak to udělám? Tak to bych měl, ty, ty náboje budu hledat samozřejmě na těch elektrodách, jo? jak najdu ten náboj na té elektrodě. No, plošná hustota toho náboje musí být normálové elektrické pole na té elektrodě, anebo už když bych vůbec nechtěl chodit do toho elektrického pole, tak zůstanu v potenciálu a řeknu, že je to normálová derivace toho potenciálu. Jo? Říkali jsme si, normála jde ven z kovu. Jo? Nejde dovnitř, ale ven. Takže co bych třeba měl udělat? Řekněme, že budu chtít znát náboj tady na té elektrodě. Řekněme. Takže jaký je, jak bude vypadat náboj, řekněme, QA. To je na té vnitřní elektrodě. No, tak to je. Ten náboj je tam samozřejmě rozložen nezávisle na té úhlové souřadnici, to je jasné, nic nám tady na FI nezávisí. Takže já můžu rovnou napsat. To je přece dvě pi a krát nějaká délka, na které to měřím, toho, toho vodiče, krát nábojová hustota na tom, plošná nábojová hustota na tom, na tom, na tom, na tom vodiči. Jo? Tohle to je jenom plocha, na které sedí tahle ta nábojová hustota. Jo? Jinak by tady byl samozřejmě plošný integrál, ale ten, nebylo, ten bylo zbytečné dělat, protože to nezávisí na souřadnicích. Jo? Tak a jak spočítám tohleto, eh, tohleto nábojovou hustotu, tak tady mi to říká, je to minus epsilon 0. Takže tady je 2 pi a l minus epsilon 0 krát normálová derivace phi. Co je normálá? Venkovní normála z vodiče je přímo ro. Takže tady bude d podle d počítá počítáno v ro se rovná a. No a to bychom mohli tam nějak zkusit. Zkusit dosadit. A když tohle to tedy, tedy zderivujeme, tak pojďme to tady takhle napsat 2 pi a l epsilon 0. A teďka ta derivace, takže já si tady napíšu takhle, d fi podle d ro je takováhle věc, to je u lomeno krát logaritmus a lomeno b. Jestli to říkám dobře, snad jo. <kly> tak, a, to tam jenom, to tam, a tohle tam mám dosadit v ro se rovná a. U lomeno a logaritmus a lomeno b. Tohle to se pokrátí. A já tedy dostávám vztah, že tahle kapacita je tedy například QA lomeno U. A QA lomeno U se rovná tedy tamhle zase. Teďka už uvidíme, jestli tam radši to napíšeme takhle. Minus 2 pi L já toto to L tam taky bychom nemuseli nechávat, ale to je jedno. Epsilon 0 lomeno logaritmus A lomeno B. Doufejme, že je to dobře. 2 pi L epsilon 0 u lomeno, to je dobře. No ale teď to dokonce na, na rozdíl od minulé hodiny máme i jako v rámci naší konvence dobře já to mínus nechám absorbovat ten logaritmus. Takhle. A mám to dokonce i kladné. Jo? Takže tady tohle bychom mohli prohlásit za výsledek. Minule jsme si říkali, asi zajímavější by byla kapacita na jednotku délky toho vedení, tak to bych to jenom viděl tím L. Jo? Tak, já myslím, že tohleto, já nevím, jak, nakolik se vám to samozřejmě líbí nebo nelíbí tenhle postup, myslím si, že čím dřív si osvojíte tu cestu přes potenciál, tím šťastnější budete, protože prostě Gaussova věta vás začne pro jako většinu věcí samozřejmě tam začne selhávat, protože ji nebudete umět prostě použít. Jo? když ty geometrie budou složitější. Když to tuhle metodu, neříkám, že takhle analyticky, ale tuhle metodu v principu jde použít vždycky. A já vám pak ukážu třeba nějakou numerickou metodu, jak se jak s tím naložit v nějakých, nějakých opravdu složitých geometriích. Tak, takže první, takže to, to, byl další, další příklad. Všimněte si, že jsem záměrně vybral na začátek jednoduché příklady a byly jednoduché v tom, že byly jednodimenzionální. Tenhle ten měl jenom tuhle dimenzi a tenhle ten měl jenom tu dimenzi rho. Jo, zatím jsem nezabíhal do situace, kdyby, jsme měli, kdyby třeba ten potenciál závisel na dvou proměných. Protože tam už to začne být nakonec, jak uvidíte, trošku komplikovanější. Tak, ale pojďme si chvilku ještě říct něco, co čekat od té Laplasovy rovnice v nějakých obecných rysech. To znamená, vlastně, když se posuneme od matematiky k fyzice, tak jakou, jak, jaké vlastnosti má ten potenciál? Jo, co, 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 jako když, když nám někdo na, nakreslí nějaký tvar potenciálu, tak uvidíme, že u některý, v některých případech budeme třeba schopni jenom okem říct, že tohle není možné, že takhle prostě elektrostatický potenciál vypadat nemůže. A... A první, ta první takový velice důležitý poznatek se jmenuje věta o průměru. A uvidíte, že strašně taky souvisí s tím, když jsem vám na začátku našeho snažení tady říkal, že náboje nelze udržet ve stabilní rovnováze jenom tím, že na ně působí elektrostatické pole. Já jsem vám říkal, my jsme to tady zkoušeli, že jsme měli náboje třeba na kroužku a na čtverečku a tak a říkali jsme si, no, v principu uprostřed toho kruhu je nulové pole, tak proč tam ten náboj nezůstane? A vždycky tam byla cesta, kudy ty náboje mohly unikat pryč. A ono je to vlastně zakořeněno ve vlastnostech toho potenciálu a je to pokud, si je, pokud je pochopíme, tak nám bude zřejmé, že takhle to prostě takhle náboje držet pohromadě nejde. A pojďme teda si říct větu o průměru. A já to tady naznačím, jenom na, na, tom, na tom příkladě, který už trošku známe. To byl ten příklad jednodimenzionální. A vezměme třeba ten příklad, kdy jsme měli ten deskový kondenzátor. A teďka, co jsme říkali? No. Představte si, že φ bylo jenom funkcí jedné proměné. Kartéské. X, Y nebo Z, tak jsem vzal Z. Pokud je to pravda, tak musí taky být, že Laplace na phi je nula, ale to znamená, že tahle funkce nemá jinou, jinou, volbu, než vypadat takhle. No, prostě jiná, jiná možnost neexistuje. Tak, tohle to je teda to, řekněme, symbolické vyjádření, ale pojďme se na to podívat, co to znamená vlastně. Je to samozřejmě tady strašně triviální, ale znamená to, že ten potenciál mezi dvěma místy, kde známe jeho hodnotu, tak prostě vypadá nějak takhle. Jo? Tady známe hodnotu φ1, tady známe φ2 a spojuje je prostě přímka, nebo úsečka, Jo? a v jednodé případě nic jiného není povolené. Všimněte si zajímavé věci. Ono to mohlo vypadat takhle. Jo? Ono to mohlo vypadat takhle. Tady bylo f 1 a mohlo to vypadat takhle. A nevypadá. Jo? Vypadá to takhle. A už to nám říká zajímavost, když se na to podíváme, která povede k té větě o průměru, a ta říká následující poznatek. Potenciál elektrostatický nikdy nemůže mít ani maximum, ani minimum, kromě hranice, kde, kde, kde máme určený ten potenciál. Jo, to znamená, když já řeknu, kolik je tady potenciál a tady potenciál, prosím vás, chápejte to teďka, že tyhle ty dva body jsou ta moje uzavřená plocha, ale v jedno D. Je to prostě konec toho intervalu. Tak když já řeknu, kolik je tam ten potenciál, tak mezi tím to musí být ta nejpřímnější možná dráha, a to je prostě úsečka. A to je, to je de facto ta věta o průměru. Co to, co to teda říká ta věta o průměru? Že hodnoty kdekoliv mezi těmi body musí ležet jakoby na tom aritmetickém průměru. Jo? Nemůžou ležet vejš nebo níž. Jo? Musí být vždycky uvnitř toho intervalu. Ve 2D to platí taky. Takže když, bychom, když jsme vzali ten náš koaxiální vodič, takhle ty dva koaxiální vodiče, tak co jsme si říkali? Vypadá to jako nějaký logaritmus. No dobře, ale to je přece taky monotónní funkce. Jo? To znamená, i v tom 2D platí, že když, a teďka to řeknu takhle, představte si, že máte úplně libovolnou 2D takhle hranici. Tady to dokonce bude mít velice, velice hezké jako vizuální jako vysvětlení. Máte nějakou 2D takhle plochu a vy řeknete, kolik je potenciál na té hranici. Jo, teďka ta naše v tom 3D, ta uzavřená plocha, je uzavřená křivka. Jo? Jsme ve 2D, o jeden rozměr jsme si ubrali. Takže teďka tady řeknete, kolik je potenciál. Věta o jednoznačnosti říká, tady všude znáte potenciál jednoznačně, ale jak bude vypadat? No, bude vypadat strašně jednoduše, i kdybyste si to snažili nějak představit. V tom 2D totiž platí, že Laplasova rovnice se chová naprosto stejně jako mechanika membrány. Naprosto stejně, pokud ta membrána nemá žádnou jako elasticitu, jako nějakou, že, by, že by tam probíhala nějaká deformace a tak. Jo? Je to nekonečně nebo je to dokonale nehmotná a pružná membrána. Ale tak si můžete představit, že byste vzali takovýhle nějaký, eh, nějaký výřez z nějaké třeba dřevěné desky a teď si představte, že byste na ten okraj udělali nějaký takový límeček, já když to nakreslím, já nevím, jestli to dokážu nakreslit, jo, ale představte si, že byste vzali takhle, takhle čtvereček nebo obělníček, a ten je třeba ze dřeva a teď si ze dřeva ještě udělali tak, takovouhle věc, že byste tadyhle takhle udělali takový jako lem. jo, tohle to je, prosím, takhle, takhle, jo, já nevím, jestli to chápete, tohle to je prostě lém, který je takhle kolmo na tu, kolmu na tu stěnu, to není asi moc vidět. Jo? Ale jestli to chápete, prostě mám, tady, tady by to třeba mohl být tohle, tohleto, jo? a by to bylo kolmé. Takže já mám tady desku a tady udělám takovýhle výstupek, jo? podél celé té desky. Tady a takhle ho nějak vytvaruju. Jo? A teď řeknu, já na tenhle ten výstupek upevním pružnou membránu. Prostě ji tam přilepím. A elektrostatický potenciál se bude chovat přesně takhle. Představte si, jak se vypruží ta membrána. Bude to ta nejnudnější možná funkce. Určitě by vás velmi překvapilo, kdybyste tady takhle napli membránu, takhle si představte, že tady mám takhle vyřezaný ten okraj, teď jsem vypnu membránu a najednou tady by se mi udělala takováhle boule. To by mě asi hodně překvapilo. Jo? A ta membrána se chová úplně stejně. Není možné, aby membrána měla lokální minima nebo maxima jinde než tady na té hranici. To prostě není možné. Jo? A úplně stejně se chová ten elektrostatický potenciál. Je to ta nejnudnější a nej, nej, nejhladší možná funkce, kterou vůbec lze vypnout tak, abyste splnili ty okraje. Jo? Takže v principu, když by vám někdo nakreslil že takhle vypadá potenciál a teď vy byste viděli, že tady je jedno takhle minimum, tady je jedno maximum, tady je jedno minimum, tak mu řeknete, ne, to, to, to je špatně spočítaný, to není možný. Potenciál nemůže mít uvnitř uzavřené hranice minima nebo maxima. Jo? Takže takhle se dá velice šmahem prostě třeba ukázat, že, že ten výpočet vám neběží dobře. Jo? Tak a ve 3D samozřejmě asi umíme si představit tu indukci, jak běží, ale už to neumíme nakreslit. Jo, takže prostě zase platí, že když mám 3D objem, tak když na jeho povrchu stanovím tu, ten potenciál, hodnotu potenciálu, tak vevnitř to zase nebude mít žádné lokální extrémy. Jo? Tak to je, to je věta o průměru. A ta věta o průměru se dá sformulovat ještě docela zajímavou, zajímavou možnost takového jako analytického předpisu, který jsem vám se snažil vysázet tady na slajdy. Ten je tady. A říká zajímavou věc pro velmi speciální plochu, a to je koule, prostě samozřejmě v té elektrostatice ta koule je velice, velice zajímavý objekt. A říká následující věc, a ta je, ta je jako mimořádně pěkná. Představte si, že máte ten váš potenciál od čehokoliv. Je to úplně jedno, jak strašně složité věci vytvářely tenhle potenciál. Tak pokud vezmete kouli, jakoukoliv kouli, prosím, a kdekoliv, tak když uděláte průměr potenciálu na povrchu té koule, tak je to přesně rovno potenciálu v tom eh, centru té koule. A tu kouli můžete mít malou, velkou, posunutou, vždycky to bude platit. Jo? A tohle to je ta věta o průměru. Všimněte si, že tahle věta je víceméně přepisem toho, co jsem jenom tady říkal, že, to, že ta funkce f nemůže mít žádné extrémy. No, ono je to celkem jasné, protože podívejte, když máte, představte si to mimochodem, tahle věta platí i v 1D a platí i ve 2D. Akorát, že v jedno, ve 2D budete dělat integrál přes kroužek a koukat se do jeho centra. A když to budete dělat v 1D, tak děláte jenom aritmetický průměr krajního, těch dvou krajních bodů. Jo, Takže jinými slovy říkáte, že tady v tom místě je ten potenciál rovný aritmetickému průměru tohohle bodu a tohohle bodu, to je dost jasné. Jo? Ale v tom 2D už to je méně jasné a ve 3D už je to ještě méně jasné, ale pořád to platí. Jo? A abych se vrátil zpátky, proč to nemůže mít ty maxima a minima, no tak si to můžete odvodit vlastně z téhle relace. Představte si, že by to mělo maxima a minima tak představte si, že by třeba tady takhle bylo nějaké maximum. Jo? Takhle by to vystupovalo k vám. No tak já bych to mohl dát do rozporu s tímhle tím. Já bych prostě vzal takovouhle kouli nebo takovýhle kruh a řekl bych, dobře, tak hodnota na tom kruhu musí, nebo aritmetická, aritmetický průměr na tom kroužku musí být roven hodnotě v centru. No ale to není možné, Protože jestli tady to bylo větší než na tom obalu, tak to nemůže být aritmetický průměr. Jo? To prostě musí být menší než tady. Jo? To musí být vypnuté tak, aby se to přesně zrušilo. To prostě není možné. Jo? Nemůžete prostě průměrem na téhle hranici udělat větší hodnotu. Jo? To to nejde udělat prostě. Jo? Takže, z tohohle, takže i tahle ta věta je vlastně, to jsou jenom přepisy téhož. Jo? Všechno. Můžeme se zkusit v rámci nějakého jako procvičení se podívat, že tahle ta relace skutečně funguje. Dokonce bych si troufal říct, že, že, to dokážeme, teda pokud se nám to jako zadaří, tak se nám to podaří ukázat jako velice obecně, ačkoliv začneme s něčím velice triviálním. Představte si takovouhle věc. Představte si, že máte tady nějaký náboj a ten vytváří nějaké pole kolem sebe. Představte si, ať to máme jednoduché, že tohle jsou teda koordinátní osy. A já teďka se zeptám, nechť máme takhle kouli vycentrovanou v počátku a nechť má poloměr R. No a teď, teď, říkám, tak pojďme zkusit, jestli platí tahle ta, tahle ta věta. No tak dobře, tak co mám udělat? Mám vzít potenciál od tohohle náboje, to asi, to asi umím, a zintegrovat, nebo zprůměrovat ho po téhleté ploše. A měl bych dostat ten potenciál od tohohle náboje tady. Jo? Ačkoliv to nevypadá, že by to tak mělo dopadnout, tak doufejme, že to tak dopadne. Jo? Protože to jako tahle ta věta o tom mluví. Tak to pojďme zkusit. Jak vypadá potenciál od tohohle bodu? A řekněme, že ten náboj je v nějakém Z s čárkou třeba. Jo, tady to je nějaké Z se rovná Z s čárkou. Dobře. Takže ten potenciál v tom případě vypadá jako Q lomeno 4 p epsilon 0 r minus, a teď tady bude takovýhle vektor, že jo? 0, 0, z s čárkou. Takhle to vypadá. A to, to je, tohle je pravda kdekoliv. No a já potřebuji ovšem ho získat tady na té, tady na té kouli, takže já budu asi chtít integrovat přes tu kouli, tak co udělám? No tak ten radius vektor si vyjádřím asi ve sférické souřadné soustavě, protože přes tu se mi bude strašně snadno tady integrovat. Tak to pojďme zkusit. Takže R a teďka tady bude sinus theta kosinus phi, tady bude r sinus theta sinus phi a tady bude r kosinus theta. Takhle. A teď bych měl říct, že tohle z integru, teda já mám, co mám udělat? Takže mám udělat průměr, takže to je 1 lomeno 4 pi krát povrch t koule, takhle, to je, třeba, to je povrch té koule. A teď mám integrovat po té kouli, co to je. To je v R se rovná velké R přes všechny T všechny phi. Tak to pojďme zkusit. Takže tady budeme mít od 0 do 2 π Tady budeme mít od 0 do p. Teď tady budeme mít ten potenciál. Tak to je Q lomeno tady bude 4 pi epsilon 0. A teď, jak bude vypadat tohleto, tak nejdřív si to, než to tam úplně dosadíme, tak si, tak si to pojďme nějak rozmyslet. Takže tenhle ten vektor vevnitř bude vypadat takhle. Že jo? Nebo bude to tohle minus 0, tohle minus nula, tohle minus z s čárkou. Jo? A teď já mám udělat velikost toho vektoru. Takže tohle na druhou plus tohle na druhou, jo, takže tadyhle takhle to napíšu, ta velikost se bude rovnat čemu? Odmocnina tohle na druhou plus tohle na druhou. Co to ale je? To je R na druhou, sinus theta na druhou, protože tadyhle ty síny a kosíny se mi požerou. Takhle, plus a teďka tam mám r cosinus theta- minus z čárkou to celé na druhou. Jo? Je to, je to jasné. Pojďme pokračovat dál. Tohle to plus první část toho na druhou je r na druhou sinus na druhou plus r na druhou kosinus na druhou, to je r na druhou. Jo? Takže tohle je r na druhou, plus z s čárkou na druhou, minus 2 r z s čárkou kosinus teta. Takhle vypadá ta, ta vzdálenost. A já do ní mám ještě dosadit velké r. Jo? Takže tady dostanu velké R na druhou plus Z s čárkou na druhou minus 2 R Z s čárkou kosinus theta. Takhle. A teď tohle to mám zintegrovat přes tu kouli, takže R na druhou sinus theta d theta d phi. Jo? Vidíme to všichni, doufám. Kdyby ne, tak prosím, prosím, říkejte, jo. A hlavně taky kontrolujte, že tam nemám chyby. To se velice jednoduše může stát. Tak, pojďme si to nějak upravit. Nelíbí se? Ne, po, povídejte. No, to nemá, to nemá, protože já neintegruju po objemu té koule. Já integruju po jejím povrchu. Jo. Podívejte, to je plošný integrál přes tu sféru. Jo, to znamená, já integruji přes tu plochu. Jaka, jak je parametrizovaná ta plocha? Tak má poloměr furt velké R. Jo? a probíhá různá θ a různé φ. Jo, takže tady já už jsem, podívejte, já už jsem tady dosadil za to malé R, velké R. Jo, protože se pohybují jenom na povrchu té plochy. Tak, a je tak dobré, že dáváte pozor aspoň. To je to je aspoň aspoň, aspoň jako to, je, to je pozitivní. Tak, pojďme to tady trošku nějak upravit. Ono to, ono to nějak dopadne. Takže P můžu vyintegrovat to tam, nějak, to tam nikde, to tam nikde není. Takže tady budu mít já to tady radši budu psát všechno. 2πr na druhou kv 4πr na druhou a už tady mám ten jenom takhle ten integrál od 0 do pi. Tady z té věci sinus krát ta odmocnina plus a tady je z s čárkou na druhou a minus 2 rz s čárkou kosinus theta, něco takového a tady je d téta už jenom. To f jsem vyintegroval tady na ty dvě p. No a teď, když bych řekl například takovouhle, takovouhle možnost, že bych si třeba zavedl takovouhle, takovouhle věc, r na druhou plus z s čárkou na druhou minus dvě r z s čárkou kosínus φ je nějaké t tak to snad dopadne, protože dostanu teda minus 2RZ s čárkou. A tady dostanu plus ovšem. A tady bude sinus theta d, theta bude dt, Něco takové dleho. Tak, dokončíme tady, takhle to nějak si tady půjčíme. Tady už poškrtáme ty věci. Tady by mělo zůstat něco jako kvé půl, jestli na to koukám dobře. Snad. Jo, to vypadá, že to asi zůstane. A teď. Tady musíme dát jedna lomeno. Teď tady já to napíšu takhle. Jedna lomeno dvě RZ s čárkou. To je tahle ta věc. a teď to sinus teta d theta to je dt. Jo? Takže tadyhle už budu mít dt lomeno odmocnina na t, něco takového. A teď si ještě musím změnit ty meze. Jo? Takže tady dostanu tuhle tu mez. V theta se rovná nula to bude ta spodní. A podívejte, když téta se bude rovnat 0, tak tohle je jednička. No ale to je ve skutečnosti R minus Z s čárkou to celé na druhou. Jo? Takže jestli to říkám dobře, tak tady to bude R minus Z s čárkou to celé na druhou. No a asi vidíme, že v tom P tohle bude minus 1, tak to jenom tady překlopí to znamínko, a bude to s plusem. Takhle. Doufám. Jestli ne, tak je to, to zlí. Tak. A my teďka teda už musíme to tam jenom dosadit. Takže, jak ono to dopadne? Tady máme nějakou takhle T na minus jednu polovinu takže to přejde v co v té na jednu polovinu lomeno jedna polovina. Něco takového by to snad mohlo být. A to znamená, že tady dostaneme ta jedna polovina a ta dvojka, takže tady bude Q a teď už se úplně hrozím, že aby to, aby to dopadlo. 2RZ s čárkou. A teď tady bude takováhle věc. Odmocnina, a tady bude R plus Z na druhou, minus odmocnina z R minus Z na druhou. Něco takového. Doufám. Tak snad asi jo, asi jo. Úplně se mi to nelíbí, ale tak maximálně to nebudeme mít dobře. A jenom se takhle zkontrolujeme, no, Tak vypadá to, vypadá to rozumně. A tady jsme někde teda ještě ztratili spousta věcí, teda koukám. My jsme tady ztratili spousta věcí, prosím. Tady jsme ztratili celý tenhle ten člen, jestli se nemejlim. Ten jsme nějak úplně zahodili. <laughs> ten nebyl, ten nebyl až tak zajímavý. Takže prosím, já to tady zkusím nějak opravit. Tady takhle jenom zkusím připsat 4 pi 0. Jo. Tady já jsem, tehle ta věc, to je tahle ta věc, tahle to je z toho integrálu, tohle to jsem nějak úplně zahodil. Takže drobná oprava. Tady tu šípku posunem, to, už to je to hodně, jako, hodně divoké tady necháme 4 pi epsilon 0 A to si taky to dáme sem. No. A tady budeme doufat v nějaký, nějaký jako zázrak. Tak pojďme, pojďme teda doufat. Tak my bychom to chtěli zjišťovat, jestli to říkám dobře, v Z se rovná nule, jo, říkám to dobře, vzet se rovná nule, tak to se mi jako úplně nelíbí, protože to bude, to bude nula. Říkám to dobře, já jsem tady udělal nějakou nepříjemnost. A počkejte, počkejte, tady bychom měli být jako malinko opatrní protože já jsem se tady někdy já jsem se tady chytil do nějaké strašlivé pasti. Protože teďka jenom řeknu, kde, kde, kde to jako máme napůl dobře a napůl půl špatně, jo? Tak napůl dobře to máme v tom, že kdyby se nám tady, jo, když bych dosadil ZC rovná nula, Počkejte, ale my musíme být tady jako opravu opatrní. Protože tady, co jsou absolutní hodnoty? To je absolutní hodnota R plus Z a absolutní hodnota R minus Z. A teď, řekněme si, že budeme teda tady někde v tom Z. Tak, co to znamená? Já budu tady kladný a tady záporný. To nevychází, to se mi úplně nelíbí. Musíte mě, musíte mě zachránit. A tady jsem někde udělal nějakou hrozlivou chybu. O, skoro to vyšlo. Podívejte, jenom kde si myslím, že to vyjde. Jo? Já, to, já to to někde najdem, to někde dohledáme. Ale podívejte, Představte si, že by jsme tady nějakým zázrakem, který teda já teďka na první pohled nevidím, ale snad tam bude, dostali dvě R. A to tam jako nedostaneme úplně. A když jsme tady dostali dvě R, tak se podívejte, když bychom tohle dvě R smazali, tak je to přesně ono. Jo? Podívejte, to je Q lomeno 4 pi z čárkou. To je v pořádku. Jo, to je skutečně potenciál od toho horního náboje v počátku. Jo, to, to platí. Jo, to, to, jenom, aby jsme, aby, jsme si rozuměli. Tady od toho je to Q lomeno 4 pi epsilon nula vzdálenost. No ale tahle vzdálenost je ze čárkou. Jo, takže to by vyšlo úplně, úplně dokonale, ale někam se mi tam vloudil šotek a úplně si říkám, že už se mi tohle stalo a nějak jsem to zázračně vyřešil. A teď to úplně nevidím. Já jsem se totiž. Povídejte. No, právě to, to mi nějak jako taky jsem si říkal, že to by mohl být ten případ. No, no, to, to jsem si tak jako myslel, jo? že tady, když budete mít absolutní hodnotu z toho vnitřku, minus absolutní hodnotu z toho vnitřku. Tak ale ve skutečnosti jeden z těch jedna z těch věcí je kladná a druhá z těch věcí je záporná, ale to mi právě tady úplně úplně nesedí, jo, to přece není pravda. To přece není pravda, protože když ne ne ne, to přece nefunguje. Tady ta věc je prostě, tady ta věc je kladná. Takže tady jsme někde udělali nějakou botu. Za kterou se omlouvám, a když mi na ní přijdete, tak budu moc šťastný. Tady jsem teďka moc nešťastný. Co jsem tady udělal špatně, ze s čárkou, ze čárkou? Hm. Já to asi nedohledám. Nenapadá vás nic. Já jsem tady totiž asi někde udělal nějakou jednoduchou věc. Takže tady je R plus Z na druhou R minus Z. No, tak to nedopadne. Nevím. Je to skoro dobře. Myslím si, že ten postup je skoro dobře. Akorát vidíte, že prostě chyby se dají dělat úplně všude. No tak jo. Tak třeba na to, víte co, já to, já to, pojďme, to, pojďme to jako pozastavit. A já na to třeba ještě během hodiny přijdu. No, a třeba se to stane. A to mě teda trápí. No, tak to stávají se horší věci. Tak jo, ale každopádně, myslím si, že to nějak musí dopadnout skutečně, jak tady jsme jako dostali ten, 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 tu poznámku, že skutečně tady je to, že absolutní hodnota toho, absolutní hodnota toho, se si představili, že před tou, touhletou absolutní hodnotou musíte dát skutečně opačné znamínko, tak se vám přesně to pokrátí, jo ale jak ono to je, ne, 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 no, to je, to je prostě, to je mizérie. Teď se nám pokrátí ty špatné věci, to zetko. No, to, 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 je jediné, co jsme nechtěli. Tak to prostě potřebujeme nějak opačně. Tady bychom moc potřebovali nějaké, tady bychom potřebovali plus. Když tam dostanete plus, tak, tak to budete mít dobře. No tak jo. No, kdyby to dopadlo, tenhle ten příklad, tak bychom teda viděli, že ta věta o průměru funguje. Teďka se zdá, jakoby, že úplně nefunguje. <laughs> Ale tak věřte mi, že, věřte mi, že když se to spočítá správně, tak to, tak to prostě je, je, je v pořádku. Ježíš Maria, to mě, to mě vadí. To mě vadí, že jsem to tady nedopočítal správně. Tady je Z čárkou. Po, ne, počkejte, počkejte, já to říkám úplně špatně, co to tady vymýšlím. Já to říkám úplně špatně, nepodívejte, já, no už, už mám řešení, už mám řešení. Tady je přece Z s čárkou a žádný Z, to je úplně nešťastný, tady je Z s čárkou, kde jsem tam vzal nějaký Z, Jo, tak prosím, tam není žádný Z. Tam prostě jsem jenom měl dosadit to, co tady mám napsáno. Jo? No ale teď už je to jasný, že podívejte, Z s čárkou je určitě větší než R. Jo? Takže když si tohle to napíšu takhle, tak je to úplně jasný. Jo? protože R je ten poloměr té koule, no ale ta je samozřejmě menší, než kde sedí ten náboj. No to jsem řekl, že náboj je venku. Takže tohle to přeto musím dát opačné znaménko. Jo, abych to, takže když to, když to teďka udám správně, tak je to R plus Z s čárkou plus R minus Z s čárkou a to je dvě r A je to hotovo. Takže máme výsledek, který se nám moc, moc líbí. A ten výsledek je 4p epsilon 0 z čárkou, a to je něco, co jsme chtěli. Tak s troškou trápení jsme to nakonec zvládli. A moc děkuju, moc děkuju za tu poznámku, to byla, to byla záchrana. To byla naprostá záchrana, tady ty absolutní hodnoty, to je neštěstí. To vždycky to vždy člověka nachytá. Tak jo. Takže teď už máme dokončeno, věta o průměru funguje. A teď, teď jenom bychom mohli udělat, podívejte, mohli bychom udělat takovýhle myšlenkový pokus. My jsme sice spočítali něco úplně strašně partikulárního. Tady je nějaký náboj a děláme to v počátku a ta koule je vycentrovaná. No ale podívejte, ta, to, mě to přece muselo víc stejně, i když bych to libovolně otočil. Muselo by mi to víc úplně stejně, kdybych tohle to dal kamkoliv jinam podél té osy Z. Muselo, podívejte se ještě na důležitou věc. Ta formule, ta připouští superpozici. Co kdybych tohle udělal pro celou kolekci nábojů? Jeden tady, jeden tady, jeden tady. No tak tohle udělám jako sumu přes všechny ty náboje. A pro každý použiju tenhle vztah. No tak v tu chvíli vlastně doufám, že. Se, jako je vidět, že tady já jsem vlastně schopen pomocí tohohle triviálního triku ukázat celou obecnost tamhle té formule, protože já jenom řeknu, dobře, máte nějaký obecný potenciál, tak mi jenom řekněte, jaké náboje ho vytvořili. A já všechny vezmu a nasázím je tamhle do té formule a dostanu to samý. Jo? takže tohle to je skutečně, ačkoliv se to zdálo jako taková hříčka, tak je to vlastně neuvěřitelně obecné. Jo, a skutečně to dokazuje, dokazuje tamhle tu celou formuli. Dobrá, takže to byl s drobným zaškobrtnutím nějaký příklad. A my se půjdeme pohnout dál. A. Pohneme se směrem k tomu, že vám dneska pokusím se ukázat nějakou další možnost, jak se poprat s Laplasovou rovnicí, když už nebudeme ve světě jenom jedné dimenze. Jo, po, po, zkusíme se pohnout pomalu ke dvou dimenzím a ukážu vám, že ta věc je samozřejmě hodně zesložití. A taky se někdy dá uchopit. Ta motivace proto, co teďka budeme dělat, ačkoliv to nedokážeme úplně vyřešit, tak by byla, představte si, že máte třeba koaxiální elektrody, ale oni na potvoru nejsou kruhové. Ale na potvoru jsou třeba čtvercové. No, tak to už začíná být zatraceně složité. A je taky, doufám, jasné, že tam vám prostě Gaussova věta jako nepomůže. Protože vy nedokážete uhádnout, jak to pole vypadalo. A tady jste prostě odsouzení skutečně už jenom k tomu, aby se řešila Laplasová rovnice. A já teďka teda budeme řešit přece jenom něco snažšího, ale to, co teďka nakreslím nakonec stejně, asi s nějakou, s nějakou drobnou obměnou, ještě vám, tam, ještě vám to trošku ze složitím dostanete nakonec za domácí úkol. Ale představte si, že by vám někdo dal takovýhle, ne že, ne, že by se to jako dělalo líp než, než ten kruhový vodič, jo, ale tak někdo by byl zlomyslný a viděl by takovýhle koaxiální kabel. Jo. A teď bych chtěl vidět jeho kapacitu. No, tak to už začne být skutečně komplikované, protože je jasné, že ta úloha nemá třeba rotační symetrii žádnou. Jo, má samozřejmě nějaké jako zrcadlové symetrie a takovéhle věci, no ale ty vám neřeknou, jak to pole vypadá. Takže myslet si, že tuhle úlohu, když by tohle byl teda jako vodič, a tohle to je taky vodič, tak zjistí, a, vy byste, a měli byste otázku na to, jaká je kapacita takovýhle elektrod, tak samozřejmě myslet si, že vemu prostě Gaussův větu, a pomocí ní to vyřeším, tak to je, to je samozřejmě jako to není správná myšlenka. Proto, proč? Protože já pro tu Gaussovu větu především potřebuju nějak to E dostat ven z toho integrálu. Když ho musím integrovat opravdu jako nějakou složitou funkci, no, tak to jsem si nějak nepomohl, protože ji musím znát. Jo, takže to je, to, tady prostě tohle to je k ničemu. To sice platí, ale je to úplně k ničemu. A jediné, co vám skutečně nějak pomůže, je Laplasova rovnice. A já vám ukážu, jak se k tomu dá přistoupit. V principu pomocí toho, co vám tady ukážu, bychom vyřešili i tuhle tu úlohu. Bylo by to relativně nepříjemné jako algebraické, ale vyřešili bychom ji. Vy za domácí úkol si vyřešíte numericky a uvidíte, že to je strašně jednoduché. A já vám ukážu, jak by se to teoreticky dalo řešit nějakou analytickou metodou. A Ukážu to, tak, ukážu to, ačkoliv já teďka možná k tomu řeknu nějaký, nějaké, nějaký komentář drobný. Jo. Já vyřeším něco velice kanonického a řeknu takovouhle věc. Představte si, že máte 2D systém, to znamená, je to takhle trubka, ale vy jste tu trubku tadyhle takhle v těch rozích rozřízli. Tady to tam ze záhadných důvodů levituje a takhle to prostě je. A teď uděláte to, že je to samozřejmě vodivé, jo? takže tohle je vodič, tohle je vodič. A vy na něj připojíte napětí, třeba bater z baterky. Jo? Řeknete, no tak tady bude fi se rovná u, no a tady všude je φ se rovná nula a tohle to je samozřejmě celé ekvipotenciální, je to celé, je to nula. Jo? Teď nebudeme se zabývat tím, co se tady děje. Tady jsou samozřejmě, tady je to nepříjemné, kdyby ten, čím, když, bude ta, když se to limitně bude blížit nule, ta, ta, dírka, ale tak dobře. Prostě je to nějaká idealizace. Teďka možná, se, možná taky motivace k tomu bude teďka následovat nějaká, nějaká jako analytika, proč vůbec se pokoušet o nějaké analytické řešení, když stejně vám časem ukážu, že existují nějaké numerické metody, které to vyřeší vždycky. No, ty numerické metody nejsou všemocné. A především mají jednu velkou nevýhodu: nikdy nedají přesný výsledek. A vy musíte vždycky pracovat s nějakou přesností. A tu přesno, ta přesnost se velice špatně odhaduje, na kolik teda platných místo máte: na dvě, na tři, na pět. No, ale teď proč byste takovouhle věc někdy mohli, mohli chtít? Představte si, že máte nějakou měřicí metodu a vy si ji potřebujete okalibrovat představte si, že máte nějaký měřič kapacity, který měří jenom je ve faradech, a teď vy ho potřebujete nějak vokalibrovat. Jak to uděláte? No, nakonec zjistíte, že všechny primární kalibry, to, čemu se říká primární kalibr, to, o co se opírají opravdu na prosté základy prostě veškerého měření, tak nakonec musí být nějaké analytické modely. Protože jediná analytika vám dá výsledek na všechna platná čísla. Jo? Numerika ta je odsouzená k tomu, že musíte vidět taky, jakou děláte chybu v té numerické metodě. Jo? Takže i takovéhle triviální modely se vám jako inženýrům často budou hodit, když budete mít měřicí přístroj a teď nevíte, s jakou zhruba měří chybou, nebo vůbec si ho chcete nějak ošahat, no tak si vyrobíte takový dekalibr, který víte, jak má dopadnout, protože jste si to spočítali s tužkou a papírem. Jo? A když ten přístroj říká něco jiného, tak se plete. Jo? Takže, to je, takže ne, nepodceňovat i takovéhle kanonické příklady, i inženýrům se takovéhle jako příklady hodí. Tak, pojďme teda zkusit vyřešit tohle. Je to samozřejmě o moc jednodušší než tohle, ale přesto nám to bude způsobovat nějaké drobné, drobné komplikace. Tak ta první komplikace, Představme si, že máme nějaký souřadný systém, že dejme, dejme si ho seba, třeba sem, je to x, y. No, napsat Laplasovou rovnici je v principu jednoduché. Jo, vypadá takhle. Vždycky. Horší je, když už začíneme jako jí trošku detailnější jako rozepisovat, Protože tady teda zjistíme, to no tak dobře, tak ta úloha určitě nezávisí na téhle té souřadnici, což je naše zetová souřadnice, protože je to translačně invariantní. A za, za, nastane, nastane takováhle věc. Jo, a phi je samozřejmě funkcí x a y. No, já nevím, jestli jste v matematice takovýhle typovnic potkali. Vy jste určitě potkali, teda to si myslím, ty obyčejné diferenciální rovnice, které jsou v jedné reálné proměně. Když jsou tam, když to je funkce dvou reálních proměnných, tak je to teda parciální diferenciální rovnice. Nevím, na kolik jste to řešili. Měli jste to v matematice? Něco aspoň? Poslední přednášku. Nevadí. Nevadí, ono stejně já tady nebudu zabíhat do, nějak, jako do nějakých velkých složitostí. Prostě spíš si ukážeme nějaký takou kuchařku, jak, jak se s tím dá vůbec naložit. No, asi si umíte představit, že tahle, tahle, tahle rovnice nejde vyřešit jen tak jako nějakou přímou integrací. Jo, prostě to nejde, protože jak změle začnu integrovat jednu proměnou, no, tak ta druhá plave ve vzduchu. Jo? Já nemůžu tu druhou zafixovat při té integraci, prostě je to strašně komplikované. Takže de facto to můžu říct asi tak. Řešení téhle rovnice vlastně neznáme. Umíme ho napsat rostodivnými způsoby, ale jakože bychom jen tak napsali, takhle, takhle vypadá obecné řešení pro jakékoliv okrajové podmínky, tak to jako úplně neumíme. Tak, takže co s tím? My využijeme toho, že žijeme v takovéhle speciální oblasti a využijeme metody, které už jste teda možná slyšeli, a to se jmenuje separace proměnných. Ta separace proměných vypadá takhle, a je to takový univerzální předpis. A řeknete, no tak dobře, ta funkce je proměné x, y. Co kdyby se to řešení dalo napsat jako separovaně, to znamená, já to teďka použiju v takové standardní notaci, která je teda nešikovná, ale bohužel je strašně standardní. Já tady napíšu takhle velké x jako proměné x a velké y jako proměné y. Je takže to velké x a velké y jsou nějaké funkce. A teďka řeknu rovnou, prosím, to řešení se v tomhle tvaru najít nedá. Jo, to, to nejde. Nicméně, řešení v tomhle tvaru nám dá jakousi zajímavou možnost, jak přece jenom to finální řešení najít. Tak, co udělám? Potřebuju teda nějak si to napsat v těch funkcích xy, dosadím to tam. Takže dvě derivace podle x, dobře, to zvládnem. To je x se dvěma y plus dvě derivace podle y x, y se rovná nule. Něco takového. Dobrá, představme si, že ta funkce není jako úplně nulová v každém bodě. To, to by nás stejně asi jako řešení nezajímalo. Ne, ne Takže pojďme to vydělit celou tou funkcí. A co dostaneme? dostaneme tohle. To jsem jenom viděl XY. No a teďka nastává ten asi ten nejdůležitější krok a to je vlastně ta, ta separace té rovnice. Ta, tohle to nám umožnilo, že my můžeme teďka tvrdit následující. Tohle nemá jinou šanci, než být konstanta a tohle nemá jinou šanci, než být nějaká jiná konstanta. Proč? Představte si, že bych tu rovnici ještě jednou třeba zderivoval podle x. Tohle je jenom proměné y. Tohle zmizí. Takže mi to říká, derivace tohodle podle x musí být nula. To znamená, tohle musela být konstanta. Nic jiného. A to samé platí pro ten y. Takže určitě platí takováhle věc. Nějaké kx. A asi, asi teďka už tušíte, že možná nebude úplně zlé si tady říct, že to je kx na druhou. Je to jedno, mohlo to být kx, je to prostě jenom nějaká konstanta. A tohle se rovná ky na druhou. A jsou to nějaké konstanty, zatím je neznám. Ale to, co vím, a teďka v rámci tohle téhle takzvané separace ta Laplasova rovnice je pro mě zajímavá rovnice. Ta říká kx na druhou plus ky na druhou je rovna nule. Tohle je Laplasova rovnice, prosím. Jo? v nějaké zajímavé bázi, zvláštní bázi, tak v ní vypadá Laplasova rovnice takhle jednoduše. Jo? Dobře, ale teďka já už, já už jako můžu postoupit nějak k tomu řešení. Víte, tyhle ty rovnice, ty už umíme vyřešit. Protože tohle už jsou rovnice v jedné reálné proměně, které vyřešit umíme. A vy jste to určitě teda, tady bych doufal, že tohle zvládneme. Takže já to tady takhle napíšu radši pomocí těch Dček. Takže D, takhle podle X na druhou. A tady je teda minus a tady je kx na druhou, x se rovná 0, to samý platí a, y lomeno dy na druhou minus ky na druhou, y se rovná 0. Jo, tak doufám, že víte, jak, jak vypadá řešení téhle rovnice. Mohl by mi někdo tady napovědět? pojďte, rovnice s konstantními koeficienty, to nebude tak složitý. Exponenciely. Exponenciely, jejich exponenty jsou tady v tom případě kořeny kvadratické rovnice, nebo jste to řešili přes vlastní čísla, jo, prostě to je, to je, to je rozličné. Tady bychom asi mohli říct, že když si zavedu, že ty exponenciely budou mít exponent lambda nějaké, tak tady bude lambda na druhou minus kx na druhou je nula, tady lambda na druhou minus ky na druhou je nula, lambda je teda plus minus kx, a nebo tady v tom druhém případě lambda je plus minus ky. Takže každopádně můžu říct, že to x jako proměné x je nějaká konstanta a krát exponenciála, tady bude kxx plus b e na minus k xx a to y je nějaké c e na k y y plus d e na minus k y Jo? Tak, a teď to napíšu ještě celé dohromady. To znamená, my teďka tvrdíme takovouhle věc, která bude pravdivá, to, co teďka řeknu, že když napíšu takovouhle divnou funkci, plus d minus a e na minus k y y. Takhle, když napíšu takovouhle funkci, tak ta jistě řeší tuhle rovnici. Jo? A řeší za podmínky, že platí tohle. To je strašně důležité. Jindy neřeší. Jo, ale když platí tohle, tak ji řeší. Dobře. A teď, jak jsem říkal, to, ještě, to, to rozhodně není konec, a není to konec z následujícího důvodu. Tohle určitě není řešení té, pomocí tohohle se určitě nedá najít řešení téhle úlohy. Prostě to nejde. A naštěstí se ukazuje, že bez ohledu na to, v jaké souřadné soustavě tohle uděláte, kartéská, cylindrická, sférická, tak tyhle ty funkce, když se na ně zadíváte, tak oni jsou velice zajímavé. Jsou to exponenciely, jo, nebo v cylindrické souřadné soustavě by to byly funkce tohohle typu třeba. Jo, a tak dále pro různá M. Ale to je jedno. Každopádně jsou to funkce, které, když, které můžou tvořit nějaké rozvoje jo, v řady. Vy jste znali, třeba tady se to bude podobat velice nějaké furiérově řadě. A já totiž teďka můžu použít následující možnost. Když přece, když tohle řešilo Laplasovu rovnici, tak libovolná suma takových funkcí musí řešit taky. Takže já řeknu, no dobře, a tak co kdyby obecné řešení vypadalo třeba takhle? A tady bude kxmx plus bm minus kxmx. Co kdyby to vypadalo takhle? A to už docela je obecné. Teď si představte, že ty N můžu sumovat od jedné do nekonečna. No tak v tu chvíli pomocí takovéhle řady už jsem schopný vyjádřit lecos. A vy jste, vy jste pravděpodobně teda měli v matematice Fourierovy řady. Nebo ne? Neměli, jo? Tak dobře. Tak, aby, jsme, aby jsme se nestratili. Tak malinká odbočka, jde udělat takováhle, takováhle věc. Představte si, že máte nějakou funkci fx a vy ji napíšete takovou, takovýmhle zvláštním způsobem, je to nějaká suma přes n, řekněme n se rovná, já nevím, jedna až nekonečno, to je celkem jedno, prostě přes nějaká n. A tady napíšete, nech tohle je nějaká konstanta a nějaké jiné funkce gnx. A tohle to je v principu asi možné, asi si to umíte představit, že nějakou funkci složím jako nějakou strašnou, strašně divnou sumu jiných funkcí, to asi jde, ale proč bych takovouhle věc vůbec někdy dělal? No, protože třeba tohle můžou být nějaké velice jednoduché funkce. Pro mě nějak něčím zajímavé. Jo? Například si můžete na, například se dá jednoduše ukázat, že když máte funkci, která je periodická, třeba na intervalu 0 až a, tak ji vždycky jde vyjádřit jako sumu sínů a kosínů. Je nekonečná, ale vždycky to jde. Ať, ať, je libovolná tahle ta funkce, tak to vždycky jde. A dokonce je, dá se najít vztah pro ty koeficienty, velice jednoduchý vztah pro ty koeficienty. Jo? Ale možná, že se k tomu dostaneme přímo tady na nějakém příkladu. Tak to jenom, abyste věděli, to, to je takový obecnější předpis pro nějakou funkční řadu. Tam my se dostaneme k něčemu, čemu se říká Fourierova řada. Ale dobře, to není až tak podstatné. Ono to nějak vyplyne tady, tady odsud. Ale teďka, teďka pojďme se podívat, co... Nám říká ta rovnice. Takže tohle to je nějaký generický předpis, ale my teďka potřebujeme s tím generickým předpisem udělat několik kroků. Tak v první řadě tohle řeší Laplasovou rovnici. To je dobré. To je, to je jako první dobrý krok, protože tady, kdekoliv vevnitř, je splněna Laplasová rovnice. No ale teď přichází ta, ta palčivá věc, a to je, že my taky musíme tady zařídit, aby potenciál tady všude byl nula a tady, byl U. No to už nevypadá tak hezky. A ještě k tomu na potvoru musíme, musíme zařídit, že platí tohle, protože jinak teda to nebylo řešením té laplasu Jo. Dobře, tak to pojďme zkusit. Něco se stane. <kohem> pojďme nejdřív si říct, že zkusíme vynutit tu okrajovou podmínku. A pojďme postupně. Tak například víme, že dokážeme sformulovat okrajovou podmínku. Představme si, že třeba tohleto je nějaké x se rovná 0, tohleto je x se rovná třeba a, tohleto je y se rovná 0, tohleto je y se rovná b nějakého. Je to nějaká krabička, takováhle a krát b tak co my vlastně po tom potenciálu pořádně chceme? My například chceme, aby phi v x se rovná, a teďka v x se rovná 0, se rovnal phi v x se rovná a, a to se rovnalo 0. Jo, my, my chceme, aby kdekoliv tady na té stěně byl ten potenciál nula a kdekoliv tady na té stěně, aby byl potenciál nula. Teď si, teď si uvědomte, to není, to není úplně jednoduché, protože tohle musí být splněno pro naprosto všechny y na té stěně. To ne, ne, ne že to splním jako v jednom bodě, to ne. Já to musím splnit všude tady. Tak to už začíná být nepříjemné. Ale podívejte se, co nám to řekne. No, tak my jsme, my to máme zapsáno takhle. A teď si představte, že já tady za x dosadím třeba nulu. Tak když dosadím za x nulu, tak mi teda vypadají tyhle ty exponenciály. A to y je ale pořád jako plovoucí proměna. Jo, ta mohla být jakákoliv. Ta mohla být 3, 6, 8, prostě než jsem dorazil k tomu B. No ale teďka já jsem musel zařídit, že tohle celé je nula. Nejenom část toho, tohle celé je ten potenciál, to musí být nula. Vidíte všichni, že abych tohle to dokázal pro naprosto jakékoliv Y, tak sama tahle závorka musela být nula. Nic jiného tomu nezbývá, protože tady, tady jsem si mohl vybrat, co chci. A přesto to celé muselo být nula, takže tohle jediná možnost je prostě tohle je nula. A pojďme si to zapsat, co to, co to znamená. My teda říkáme, v x se rovná 0, je to 0. Dobře, am plus bm se rovná 0. OK, pro všechna m. Jo? Co v tom Ačku? Tak v tom Ačku to bude vypadat takhle. AM krát E na KXMA plus BM E na minus KXMA se taky rovná 0. No a to už vypadá, to už vypadá docela, docela rozumně. Pojďme, pojďme takovouhle věc teda nějak, nějak jako zkusit. Tak z té první rovnice asi vidíme, že teda AM bude muset být minus BM. A co vidíme v té druhé rovnici? Tak když si tam už, už dosadím, tak dostanu co? Mínu, tak dostanu BM krát tady bude minus e na k x a plus e na minus k a se rovná nule. A doufám, že jsem to tam teda dosadil dobře, snad jo. To znamená, že máme dvě možnosti. Buď všechny ty konstanty BM byly nulové, to znamená, všechny konstanty AM byly nulové a to znamená, tohle všechno bylo nula. To asi není úplně to dobré řešení, protože my to potřebujeme tady mít jiný než nula. Takže to není ta správná možnost. Ta správná možnost, že tahle závorka je teda nula. No a ta závorka nevypadá úplně zlé. Jo? Ta závorka nám jenom říká, že tady ta, tady ta funkce musí být rovná nule. No dobře, tak to bychom asi, to bychom asi nějak mohli, mohli zařídit. A já tady, já, tady, já, tady ještě si, já tady ještě si rozmýšlím, že by možná bylo zajímavé to udělat ještě tak, že bychom si tady pomohli Protože my, kdyby jsme, kdyby jsme, tady, jde o to, tohle samozřejmě můžeme vyřešit, ale, a nebo to vyřešíme, to je jedno, vyřešíme to. Jde o to, že doufám, že vidíte, že ono to může být nula, ale budeme muset použít imaginární kx. Jo? <těk> Proč? Tohle to vede na nějaký sinus hyperbolický. Jo? Ale nám by se přece mnohem víc hodilo, kdyby tady byl obyčejný sinus. Jo, protože když by tam byl obyčejný sinus, tak vlastně nakonec je to strašně jednoduché. Podívejte se. Představte si, že to KXM by bylo nějaké, nějak si to, nějak si to převedu, je to nějaké J krát něco jiného. Alfa M. Něco takového. No tak v tu chvíli to vypadá strašně, strašně dobře, protože tohle to se bude rovnat teda minus E na je alfa M A plus E na minus je alfa M A. A nech teďka to alfa už je reálné číslo. No tak v tu chvíli, tady pardon, tady je BM ještě, v tu chvíli asi můžu říct následující tvrzení. Tohle se stane, když sinus toho alfa MA bude rovný nule. Vidíme tady všichni sinus. On tam není sám, jo? Je, to, je to minus sinus a ještě k tomu krát dvě je. No ale vzhledem k tomu, že se to celé rovná nule, tak tyhle ty minus a dvě je, to mě tam moc netrápí. Jo, protože se to stejně všechno rovná nule. Jo, nevím, vidíme to všichni. Jestli ne, tak já to tady radši napíšu. Tady bude, takhle si to ohraničím, ne, není potřeba, tady můžu napsat rovná se. BM a tady bude teda ve skutečnosti minus BM a tady bude dvě je. Jo? A teďka už, teďka už, doufám, že je to úplně korektně. No ale samozřejmě, jestli se tohle rovná nulé, tak se musí rovnat nule ten sinus. No a to už není zlé. To už není zlé, protože podívejte, to jenom říká, že alfa m krát a je nějaké m krát p, kde m je nějaké celé číslo. A mám i celou řadu těch řešení. Pro, mo, libo, pro, pro, nekonečně moc emek najdu řešení. Tak to, je, to už je slušné. To už je slušné. Já už, já už teďka vidím, jak tady, to může, jak tady to může běhat, takže já si to teďka tady napíšu. Takže bude platit, že tady je suma, ale teďka možná ještě, ještě chvilku zbrzdím, Protože já bych, já bych možná to mohl udělat ve dvou, v jednom kroku všechno. Teďka není problém tohle vzít, dosadit to sem a se rovná minus B a prostě to upravit. Tady taky dostanu nějaké síny. A to, to, to jako asi si upravíme. To je to samé, co jsme měli tady. A ještě navíc chci teďka ukázat, že my jsme teďka strašně svázali tady to KY. To nemůže být teďka libovolné, podívejte. Musí striktně platit tahle rovnice, jinak neplatí ten Laplace. Takže jestliže jsem zvolil tady ty alfy, jinými slovy ty kx, tak ky už není volná konstanta. To je velice konkrétní konstanta. Jo? Takže pojďme, pojďme si tu konstantu, konkrétní konstantu napsat. Já jsem říkal, kx je j krát to alfa, takže já tady napíšu ještě radši kxm je je krát m krát p. Teď to dám na druhou. To je minus m p na druhou plus ky se rovná nule, jinými slovy ky se musí rovnat, jestli to říkám dobře, plus minus m. Jo? Povídejte. To se nám samozřejmě ztratilo. Moc děkuju. To se nám samozřejmě ztratilo a tady to ve skutečnosti máme takhle, takže tohle musí být takhle. Jo, pardon. Moc děkuju. Zachránil jste mě před další pohromou. Dobře, takže v obě ty konstanty už máme. A teď už Můžeme pokračovat dál. Já si tadyhle na to trošku odmažu kus, ale ne moc, aby jsme, si, aby jsme to tadyhle třeba kousek tady odmažem jenom. A zkusíme si nesmazet, nesmazat ty důležité věci. Třeba tohle ještě taky nepotřebuje. Tohle taky nepotřebuje. Tak, ale už se, už se chýlíme ke zdárnému konci bych si troufal, troufal, říct. A já teďka teda mohu napsat následující. Já můžu napsat, že moje phi x y je prosím jenom jednoduchá suma. Už tam není dva indexy, ale jeden, protože já jsem m a n spolu jasně svázal přes tyhle ty konstanty. Jo? Takže teďka už je jenom suma přes m. N sežrala tady rovnice, protože nedovolila nějaké rozdílné m a n. jo? A teďka teda můžu napsat. A a b je jenom o minus. Takže řekněme, že tam necháme to, necháme to b, takže tady bude minus b m. Já tady ještě budu psát ty konstanty. Tady vždycky bude to J krát tahle konstanta, takže tady bude to minus, takže tady bude ten dvě je sinus to, tohodle. M, P, A, X. Jo, je tahle závorka, už teďka kompletní. B se rovnalo minus A, KX se rovnalo tyhle věci. Jo? No a tu další tam zatím opíšu. Ale už tam vím ty exponenty. Jo? Takže tadyhle můžeme psát, že to bude třeba, třeba si vybereme to s tím mínusem. Jo? Tady máme dvě konstanty, No ale jasný, tady, to, tady, jsou taky ty dvě konstanty. To plus minus už je tady v té rovnici rovnou jako obsažený. Takže tady můžeme psát, že tohle to je m p a y plus d n e na minus m p a y. Takhle. No a to už je výrazně hezčí. To je, tady to byl samozřejmě Galimatiáž nějakých indexů, tohle to už je výrazně lepší. A podívejte se, minimálně jsme docílili hezké věci, že pořád to splňuje Laplaceovu rovnici, no jasně, tohle ji splňovalo taky. A ještě navíc, už nám to splňuje okrajové podmínky tady a tady, a to krásně zařizuje tenhle ten sinus. Když x je 0, je to 0, když x je a sinus mp je taky 0, je to 0. Jo? A teď bychom ještě mohli říct takovouhle věc. Přece tahle ta konstanta je tady úplně zbytečná. Ví? Já jsem ji mohl klidně absorbovat do těchto konstant. Tohle jsou zatím úplně libovolné konstanty. Takže nechť si to nějak přetypujeme a řekneme, prostě tady je sinus, a tady jsou nějaké jiné konstanty, a nevím, s čárkou. Ať, to má, ať je to hezčí, ať tam se nevláčíme s, nějaký, s nějakým B, který je tam stejně úplně nezajímavé. Protože tohle furt má ty stejné vlastnosti, a teď nám zbývá ten další krok, poměrně důležitý. A to je určit tyhle ty tyhle dvě další okrajové podmínky. Tak a tady nás čekají nějaké drobné nesnáze. Tak v první, v první řadě podívejte. Já teďka už nemám tu možnost to vyřešit ty okrajové podmínky pomocí těchto těch jen tak šmahem, pomocí těchto těch těhletech konstant. Proč, proč mi to nejde? Protože já, když zvolím y se rovná nula dobře, tak dostanu něco. Ale já tady mám furt ten sinus bláznivý. Takže představte si, já teda můžu určitě to, co můžu udělat, je, když y se rovná nula, to znamená ta další okrajová podmínka. To ještě zvládnu. To ještě zvládnu udělat jakoby přímočaře a říct, když tohle byla nula pro všechna x, tak tahle celá závorka musela být taky nula. Ale už vidíte, že se začínám zahánět trošku do kouta, protože tahle podmínka mi jednoznačně spojí konstanty C a D. A už mi zůstane jenom jedna jediná. A pomocí ní budu muset přizpůsobit ten hořejšek. A tam už mi nepomůže to, že řeknu nějaká konstanta nula. No to už nepůjde. A uvidíte, že stejně to dořešíme. A je, takže nevadí, pojďme zkusit tohleto. Tahle ta podmínka nám jenom říká, když y je rovno 0, tak platí, že cn plus dn se rovná 0, čili cn se rovná minus dn. Dobře, to vypadá, to vypadá rozumně. Pojďme ještě tak, že jsme se posunuli o krok dál. A tady zase si trošku pomůžeme. Podívejte, tady máme teda zase můžeme tu konstantu vytknout, takže já bych to tady udělal třeba zase zase takhle, že třeba DN bude minus CN, ať to uděláme trošku jiné. Pardon, tadyhle není a tady Pardon. Žádný jiné ne, už nemáme. Vody už jsme přišli. Tak a tady dostaneme co? Když, když si za CN dosadím, kde jsem, to, kde jsem to měl, ne, já to udělám opačně, pardon. Můžeme to vytknout třeba takhle. Tady dáme CM, takhle. Takže tady dostaneme tu exponenciálu. A dm je minus cm. Takhle. A to už doufám, že jako se nějak rýsuje, že to zase bude mít hezký tvár. Zase zahodím tuhle tu konstantu, před, předělám si na jinou konstantu. Proč na jinou? Protože by se mi tady hodilo děleno dvěma. Jo, ať tam, mám, ať tam mám sinus hyperbolický. Takže to je teďka už konstanta se dvěma čárkama. Prostě je to konstanta, takže si můžu vynásobit dvěma, vydělit dvěma, kolik chci. A tady bude sinus hyperbolický m, p, a, y. Tak tohle už vypadá jako hodně dobře. A podívejte, pořád držím to, že splňuju Laplaceovu rovnici. To jsem nikdy neporušil, protože splňuju tohle, splnil jsem tohle a teďka už dokonce umím splnit tři okrajové podmínky. V x0, x se x rovná a a y se rovná nula. Tak ty jsou dobré. Ty jsou všechny nulové. A teď mě čeká to nejhorší samozřejmě. A to nejhorší bude phi x v y se rovná b se rovná u. No a to teďka samozřejmě nevypadá s náma jako vůbec dobře. No ale zkusme to. Zkusme si aspoň napsat, co nám to říká. Takže u se musí rovnat suma přes m cm sinus m p a x krát sinus hyperbolický m p a a tady bude b. Tak tohle musí platit a teďka to, a teďka důležitá věc, tohle musí platit pro všechna x. Alespoň teda z toho intervalu, který řešíme, jo? Takže já tady radši napíšu a x je kdekoliv mezi nulou a A. No tak to je nehezké. Protože tady už nestačí říct, že prostě CM je nějaký číslo. To bude nějaký velice konkrétní číslo. A to konkrétní číslo doufám, že už teďka tady trošku vidíte, že my jsme se dostali vlastně do tohohle systému. Podívejte. Nějaká funkce se rovná řadě jiných funkcí, jenom váhovaných nějakými koeficienty ty naše koeficienty, to je tohle, no a tohle je ta funkce. Takže my co vlastně my potřebujeme udělat? My potřebujeme složit konstantu ze sínů. No to nebude úplně jednoduché. Představte si, co, co jako chceme udělat. Tak my máme takhle tady od 0 do A, máme konstantu U. A teď my to musíme složit z čeho? Podívejte, když m bude rovno nule, tak je to nezajímavé, to je nula. Když m je rovno 1, tak to vypadá nějak takhle. Jo, když m je rovný dvěma, tak to vypadá takhle. A z toho prostě nějak musíme poskládat celou tu konstantu. No, nebude to zas tak, zas tak bolestivé, ale asi vidíte, že to možná půjde, Podívejte třeba na tohle. Asi se, asi se nám bude, asi, asi bude nějak si odhadnout, že třeba tyhle ty řešení, ty nám vůbec k ničemu nepomáhají. Jo? protože ty jsou takhle jako nepříjemně lichý podle tady toho bodu, A tahle ta funkce je suda, jako podle tohohle centra. Jo. Takže tyhle ty, tyhle ty, řešení nám vůbec nepomáhají. To jsou teda řešení, kdy to M Budou sudá čísla. To, to, je, to je úplně k ničemu. Na no my teda budeme potřebovat m, která jsou lichá. Jak bude vypadat to další? Tak to tady jenom přidá tu půlnu, že jo? Takhle. To není tak zlý, jo? Ty prostě a teďka tohle budu muset sečíst tímhle a takhle pro různá m to budu sčítat. A asi si umíte představit, že když u, každý, u každé té sinusovky budu volit vhodný koeficient, tak nakonec je všechny srovnám do, do, úplné, do, do dokonalé konstanty. Jo, bude, to, bude to muset být nějaká velice specifická konstanta. No a jak to, jak to vyřešit? teda? Tak to řešení je, možná to dneska, dneska nedoděláme, ale jenom řeknu, jak na to půjdeme. My na to půjdeme následovně. My si řekneme, no tak tyhle, tyhle funkce, co kdyby jsme si řekli, tak tohle ta rovnice musí být splněna na nějakém intervalu x je od 0 do a. Co, co kdyby to takhle jako mělo být? Jak vůbec najdu ty koeficienty? Tak existuje metoda, které se říká metoda Galerkinova. A ta říká následující. Pokud celou rovnici vynásobím nějakým gm, takhle, a tady bude gmx, gnx, to M jsem, prosím, mohl vnořit do té sumy, to, za, to je na M, -ku, jo? ne na N. -ku. A teď udělám magickou věc od pana Galerkina a řeknu, tak jestliže tohle mělo platit kdekoliv na tom intervalu, tak taky asi platí, že když to zintegruju po tom intervalu, tak to pořád je pravda. No to by asi měla, když se rovnaly ty funkce. Takže já udělám takovouhle věc. Konstanta jde protože přes, přes tu nemusím integrovat. A teď si všimněte krásné vlastnosti. Představte si, že tohle udělám pro všechna M od jedné do nekonečna. Pro každé M, Dostanu tady, co? Podívejte, tohle bude číslo. Tohle bude číslo. Takže to je číslo se rovná suma a m krát nějaká divná čísla. Vidíte, že tady formuju soustavu lineárních rovnic? Tohle je jedna rovnice pro m se rovná jedna. Pro N, m se rovná dva to bude druhá rovnice. A takhle udělám tolik rovnic, kolik mám neznámých koeficientů. A pak tu, pak tu soustavu zinvertuju. A dostanu co? Já samozřejmě to nebudu dělat pro nekonečně velkou soustavu, protože tu nemůžu zinvertovat, ale tak bude to nějaká aproximace, kde si zvolím n dostatečně velké, tak abych dostal dostatečný počet digitů, které potřebuju. Jo? Takže k tomuhle se dostaneme příště a uvidíte, že v našem případě tahle soustava bude strašně jednoduchá, protože do příště si prosím rozmyslete, jak budou vypadat ty naše integrály. Podívejte, ty budou vypadat takhle. A zkuste si je doma spočítat. Oni mají totiž velice, velice krásné chování. Zkuste si je spočítat pro všechna M a N. Zjistíte, že mají velice, velice triviální chování. Jako třeba, že když M se nerovná N, tak je to nula. Vždycky. Jo? A toho využijeme, takže dneska už vás propouštím. Příště to doděláme a už to bude jenom jeden krok, ale opravdu poprosím, zkuste se zamyslet nad tím, jak tohle to dopadne a zkuste si to klidně i dořešit, jestli dokážete z toho dostat ty koeficienty cm a já to já to příště udělám eh, tady na tabuli. Tak jo, děkuju a na viděnou pátek. Už běžná prosím hodina. Jenom ráno, odpoledne už je volno.